Ruklí vám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Prostředí kabiny jakýkoliv kolektivního sportu mi přijde strašně zajímavý v tom, že lidi, kteří by jinak se v životě jako nebyli schopni nikde sejít, tak se sejdou, protože prostě mají rádi nějaký sport. Přepadení jsem zažil, to jsem stačil teda zamknout. Jako, zamknul a schoval jsem se za recepci, jenom jsem jako řval, jděte pryč, volám policii. A oni tam ťukali jakou pistolí prostě a pak odjeli, jo. Ale takovýhle věci jsem tam zažil. Ani dnešní Ušák nebude výjimkou. To znamená, že začne domácím úkolem. Krátkým videem, které pro vás připravil host, který už je usazen v mém červeném křesle. Takže otáčet sebe nebudu, protože byste viděli, jak sedím u počítače a píšu, což je strašná nuda. Jako pro mě to nuda není, ale je nuda se na to koukat, jak někdo píše. Tak jsem si dal pauzu a sbírám maliny, který nikdo jiný nezbírá. Jakože fakt nikdo je nezbírá. Přitom jsou krásný. Tak já je teda všechny pozbírám. Počkám, až přijdou děti ze školy a oni je všechny sežerou. Můj dnešní host Jan Prušinovský. Ahoj Honzo. Ahoj. Já když jsem koukal na tvůj domácí úkol, tak mě napadlo, jsou fakt sladký ty maliny? Jsou, no. Jsou dobrý. A ty si k ním... A mohl jsem je víc zalejvat teda. Já jsem myslel, že řekneš, mohl jsem je přinést, aby si ochutnal. Ne, to ne, to jsem v ledničce. Já jich čas asi budu muset zamrazit, on jich je docela dost. To ti závidím, protože my máme na zahradě jeden keř a ten za stolik nerodí, jo. Je ve stínu. Ale ty si tam taky říkal, že stáváš od psaní, takže co píšeš? No tak já jsem... V podstatě v půlce natáčení druhé série Dobrýho rána Brno a v září mám dotočit polovičku na další 4 díly, teď jsem dotočil 4 díly a měl jsem taky jako resty v těch scénářích, takže jsem potřeboval vlastně se k tím vrátit, oni už jsou napsaný, ale potřeboval se k tím vrátit a trošku jako přepsat. A když píšeš, seš v ulitě, že tě nic neruší, nebo dokážeš se odhmotnit od všeho ostatního? Jakdy, myslím si, že jsem taky flexibilní, že to umím jako v obojí. Jo, já si pamatuju, když jsem třeba psal okresní přebor, tak jsem měl dceru maličkou, opravdu maličkou, plazící se. Takže jsem psal ten scénář a to dítě mi takhle jako lezlo pod nohama. Tak různě brblalo a něco říkalo a prostě jako umím se od toho. Vlastně my žijeme v taky hodně jako hlasitý familii a já se ve svý pracovně nezavírám, takže slyším všechno a všichni na mě volají. Takže. To já to mám teda opačně, když něco píšu, tak si se mnou fakt nikdo moc nepokecá. Ale jako ne, že bych to jako vyhledával, jo, ale spíš jako... Vlastně jsem se na to nikdy jako neupnul, že bych musel vlastně mít kolem sebe absolutní klid. Dokonce jsem jeden čas dost praktikoval psaní po kavárnách. A to, tam jsem udělal teda opravdu hodně práce, no, v těch kavárnách. Ty už jsi tady ťuknul okresní přebor. My se o něm musíme zmínit i z jednoho důvodu. Je léto a zase bude na obrazovkách. A já jsem tady měl Láďu Hampla. Měl jsem tady Leoše Nohu, Davida Novotnýho. A všichni na to natáčení vzpomínají fakt v dobrým. Jo, že si to užili. Jo, to mi říká hodně lidí, že vzpomíná hrozně rádo na jako natáčení se mnou. Já se toho vždycky strašně cením, ale já na to mám úplně opačný názor. Já to vidím jako zase z té druhé strany toho, řekněme, organizátora té věci. Takže já na to nemám jako takový ty vzpomínky, které na to mají kluci.
Jo, já na to mám, jestli za první na to nemám moc vzpomínek. Já vlastně na natáčení obecně vlastně, jestli tady po mně budeš jít historky z natáčení, tak... Ne. Tak já opravdu jako nevím, jo. Pro mě je to taková jako práce, která je strašně jako zábavná, jako pohlcující, ale že bych si z toho odnášel nějaký takový ty jako zábavový historky, tak to úplně ne. To já ani po tobě fakt bych nechtěl. Spíš mě zajímá, protože jsem si našel, že ty jsi už na škole napsal scénář, který se jmenoval Dilema Arnošta Náprstka, ano. A že to vlastně bylo něco, z čeho vyrůstal potom kresný přebor. Jo, to byl takový scénář, jako středometrážní hodinový, který byl o kapitánovi, takovýhleho, už se tehdy se to ještě nemenovalo Houslice, ale bylo to prostě, vlastně tam dospělých postav byla hodně jako stejná, jo, který řešil, jestli jako odjet na dovolenou, anebo zůstat a sehrát poslední dva zápasy o sestup, kdy se to mužstvo bude o sestup a jeho žena zakoupila dovolenou zrovna do těch posledních dvou zápasů a on strašně řeší jako to dilema, jako jestli zůstat jako s těma klukama nebo odjet na dovolenou. Takže trošku předobraz toho Jirky Luňáka? Jo. Vlastně ten Náprstek byl takový Luňák. Myslím, že pointa toho byla, že se nechal nějak jako schválně vyloučit jako v tom zápase předtím, aby jakoby nemohl hrát a mohl jako odjet na tu dovolenou a tím pádem se mu jako nerozpadne ta rodina. No. Tenhle scénář v podstatě já jsem přinesl do České televize, a oni ho nechtěli. A pak jsem natočil svůj první celovečerní film a tam se mě ptali, ten jsem dělal z televizí Nova, a tam se mě ptali, co dál. A já jsem jim nabídnul tenhle text a oni řekli, že se jim to líbí, ale že by rádi byli, kdyby to byl seriál. Ten první film, to jenom připomenu, František je děvkař. Scénář i režie, Jan Prušinovský. A do jisté míry tě to určitě otevřelo dveře, potom přišel okresní přebor a já myslím, že se tam extrémně dobře zužitkovalo to, že ty jsi sám fotbal hrál. No, hrál, takže ty znáš to prostředí té vesnické kabiny, že jo? To je prostě nezaplacení. Znám a mám to rád, jako upřímně řečeno vlastně, jako prostředí kabiny jakýkoliv kolektivního sportu mě přijde strašně zajímavý v tom, že lidi, kteří by jinak se v životě jako nebyli schopni nikde sejít, tak se sejdou, protože prostě mají rádi nějaký sport. To znamená, že tam můžou být opravdu jako vysokoškoláci, dělníci, spolu v jedné místnosti a baví se o tom sportu a zároveň se nějak ovlivňují i v nějakých jiných věcech, než je jenom jako ten sport, pokud to dělají pravidelně. Jo. Takže pro mě je to takovej stmelující prvek určitý, nadneseně řečeno, jo. A to samozřejmě je to i jako velká jako legrace a občas je to i dost trapná záležitost, že jo, co si budem povídat. Mě to povídej, hraju to 50 let, jo. A já si tě pamatuju i z dresu Realu to prá. A když bych tak to konfrontoval s tvými herci v okresním přeboru, tak ty jsi byl takovej Jarda Kužil. Jako šikovnej, dopředu. Dozadu se ti moc nechtělo. Ne, tak ty si mě, Míro, pamatuješ po 30. Kdy už vlastně ta hlava věděla, jako co na tom hřišti jsem schopen a čeho schopen nejsem, ale já jsem byl dost ceněný jako hráč i jako já jsem začínal v podstatě jako fotbal, tak jsem hrál vzadu. Já jsem začínal jako stoper, předstoper, tehdy jsem hrál ten předstoper, já jsem hrál toho předstopera. Takže jsem byl na tu černou práci, spousta hlaviček a takovýhle. A pak někdy ve 14, v 15 jsem, protože zaniknul oddíl, ve kterém jsem hrál, tak jsem přestoupil, aby jsem mohl hrát, tak jsem přestoupil někam jinam. A tam ten trenér, což byl mimochodem pan Limpor, který hrál v okresním přeboru pana Jebavýho, tak mě postavil do útoku a tam já už jsem potom zůstal, protože najednou jsem začal dávat spoustu gólů. Jo, protože jsem hrál toho předstopéra do té doby a věděl jsem tak nějak co. Mě na tom baví, myslím na okresním přeboru, to, že já osobně bývám poměrně kritický k filmům ze sportovního prostředí, protože se to těžko přenáší na tu filmovou plochu. Ono to nejde úplně, no. Ten vnitřní nějaký, jako, já jsem viděl vždycky pár takových těch filmů v fotbale, tak to bylo vždycky jako, že v poslední minutě padne ten gól a přitom já mám za sebou tisícovky zápasů, který skončí úplně příšerným způsobem a vlastně je to naprostá většina těch zápasů,
jo, že ty góly nejsou ani hezký, jo, a většina těch filmů jsou, že každý ten film vrcholí nějakýma zpomalenýma nůžkama. A tohle se mi fakt vlastně strašně příčí, takže já jsem byl rád, když jsme točili ten fotbal, že jsem vlastně to točil úplně jinak, já jsem to točil jako reálně. No a ono to totiž je fajn v tom, že to byl film z okresního přeboru, nebo seriál z okresního přeboru, kde samozřejmě nečekáš profesionální výkony, protože když se točí film o profesionálním sportu, tak to vždycky drhne ty scény ze hřiště, ze stadionu. Prostě nefunguje to. Ty to vidíš, protože tu hru znáš a říkáš si, pro boha živýho, proč to točí takhle? Já si pamatuju asi nejlepší film o fotbale, tak to se jmenuje, to bylo o Leeds United. Já teďka nevím, prokletý klub. A tam ty zápasy vůbec nebyly. To byl vlastně film, který byl o tom slavném trenérovi, který dostal Leeds do Premier League a vyhrál si nějaký strašně. A tam vždycky vlastně oni jako měli ty scény jakoby v zázemí a pak vylezli na ten stadion plných lidí a zatmělo se to. A pak šli zase dovnitř. Takže a byl to takový prvek, který mě strašně bavil. Že to vlastně, no a co se na tom hřišti jako dramaticky odehrává vlastně pro toho filmového diváka? Nic. Jo. To je pro ty sportovce, ano. No ty jsi tam vlastně taky dokázal to, že tam fakt nebyly primární ty góly, ale i ty vztahové věci přímo na hřišti, že? No. Jo. Já jsem to vlastně celý, všechny ty fotbaly stavěl z principu ty střídačky. To znamená, že mě hrozně zajímá ta střídačka, která tím žije, a to, co se děje na tom hřišti, už tak jako důležitý není, no. Protože nebo i řekněme jako optikou jsem se vlastně snažil být víc divák toho fotbalu, než jako mě přišlo divný líst tou kamerou do toho hřiště v tu chvíli. Jo, mně to přišlo nepatřičný vůči tomu fotbalu. A pak je taky zajímavý, jak většina lidí jako říká, že ten okresní přebor, že ve skutečnosti ta kvalita toho fotbalu tam je taková třetí třída, jo. A to je taková já si pamatuju takový moment, kdy jsme se s klukama, my jsme hráli B třídu, my jsme se jednou natočili, jak ten fotbal jako hrajeme. A vlastně to vypadalo asi 20krát hůř, než opravdu jsme si mysleli, že to vypadá. Že to jako, my jsme si mysleli, že to umíme, a pak jsme se viděli a v podstatě ten přebor má podobný efekt, jakože jak to hrajou amatéři a lidi, kteří nesportují denně, nejsou to vycvičení sportovci, tak ten běh je jiný. Celý je to pomalejší, člověk se jakoby vidí na tom hřišti, když běhá, tak má pocit, že je Messi, jakože je strašně, všechno je ve strašném kalupu, všechno je strašně rychlý, a pak se to pustí a zjistí, že tam všichni jako 80% času stojí. A to je i ta B třída v podstatě, jo, nebo já nevím, já jsem teďka viděl fotbal z dálky jenom jako ten tohle typu a přijde mi, že se ta kvalita šla ještě jako níž, jo, takže přijde mi, že dneska hrajou fotbal na této úrovni hodně jako třeba obézní lidi. A taky starší, že jo? A starší lidi, no. Jako takových jako obéznějších fotbalistů už jsem dlouho neviděl prostě v B třídě. Nutno říct, že okresní přebor se moc povedl. Už řekl bych, že to patří do opravdové pokladnice toho, co se na obrazovkách vysílá. Ale ty si samozřejmě nezůstal jenom u něj. Když se člověk podívá, tak třeba v tom seriálovém světě, ať už je to Most, ať už je to Trpaslík, nebo ať už je to Dobré ráno, tak jsou to všechno velmi ceněné seriály, ceněná díla. A já u toho obdivuju jednu věc. Když točíš film, musíš mít zápletku, musíš mít nějakou katarzi, musí tam být něco, na čem ten film postavíš. No jo, ale ty to musíš mít v tom seriálu 13krát nebo 10krát. Jo, že vlastně ty díly samozřejmě do jistý míry navazují, ale vždycky je tam jeden příběh toho dílu. Že? No, to je... Mně se to dělá asi trošku líp, než jako celovečerní filmy. Je to z toho důvodu, že to má jako volnost. Jo? Já v podstatě začínám, že si vyberu nějaký prostředí. To je asi takový základ, no, to je na tom znát, že prostě si vyberu nějaký prostředí a do toho potom jako vyhledávám ty postavy, které v tom prostředí nějak organicky fungují. A to, jaký mají pak příběhy, to už jako se odvíjí od té práce jejich, od toho prostředí, od těch situací, které to prostředí jako nabízí. Ve své podstatě je to jako
je to jako jednodušší, než dělat film, který má udržet tvoji pozornost jako 2 hodiny. Ten film se dělá vlastně hůř, ale zase někomu jde něco jiného. Takže v tom ten seriál je to zase jako běh na trošku delší tráť v tom psaní, ne pak v té výrobě je to tak zhruba stejný, ale v tom psaní člověk si musí hodně rozmyslet na začátku, o čem a v jaký prostředí se vybrat, protože ne každý prostředí, ne každý kolektiv nebo to se hodí na ten typ jako týhletý jako řekněme komediální série. Ono taky hodně záleží na tom, jak vybereš herce. Nevím, jestli si do Okresního přeboru vybíral stylem, musíš aspoň trošku umět kopnout do balonu, pak budeš umět tenhle seriál hrát, a zas to musí být něco jiného vybírat herce do Mostu, kde vybereš Martina Hoffmana a podle mě jedna z jeho životních rolí. Mm-hmm. No, u toho přeboru to bylo opravdu jako, že tam byla jedna z podmínek, proto samozřejmě tam hraje David s Ondrou třeba, který hráli i v Koženým slunci, protože ten fotbal mají rádi a hrajou ho, ono moc herců zase ten fotbal nehraje. A taky spousta herců lhalo. Třeba Lukáš Langmajer, ten vůbec neuměl kopnout do míče. Ale já se hrál tam hezkou roli, ale prostě tak to bylo. My jsme dokonce se sešli a šli jsme se zahrát fotbal, aby jsem viděl. Byl jsem jako překvapený z toho, jak David třeba Novotný umí hrát fotbal. To bylo opravdu pěkný. Taky ho hrál za peníze svýho času. No, Ondřej je víc judista než fotbalista. No a Kuba, tak ten o tom rád mluví. Tak Láďa Hampel kope dopředu. Láďa umí hrát fotbal. No. Zároveň v podstatě ten Slavoj, tak nebyli jenom herci. Jo, to byli v podstatě mý spoluhráči z toho přeboru, který já jsem hrál. Takže já jsem ukecal spoustu lidí, aby si vzalo dovolenou a prostě tam jsou a mají tam věty a jsou zábavný, mnohy jsou zábavnější než ty herci. Jako, nebo pro mě. Když se vrátím k Mostu, tak tam si vybíral podle jakých kritérií? Protože přece to je jiný seriál o jiných věcech a že si vybral zrovna Martina Hoffmana. Já jsem s Martinem pracoval na tom Trpaslíkovi poprvé. Tam jsme se poprvé viděli, tam jsem si ho tak nějak prosadil, protože se na to nikdo moc netvářil, že Martin Hoffman z ulice by měl hrát v nějakým takovým, ale mě přišel fakt strašně zábavný. A do role toho právníka, to je v tom Trpaslíkovi, mě přišel skvělý. Byla s ním úplně jako výborná spolupráce. No a pak vlastně Peťa Kolečko přines první nějaký verze toho seriálu Most, nějaký první 3 díly. A já jsem měl vlastně jinou jakou námitku, která mě vadila, to je, že ta postava toho Luďana, že je strašně pasivní, že to je takový jako ubrečený jako Jouda. Petr ho tak jako napsal a vlastně jsem říkal, já do toho obsadím Hoffmana a on tu roli prostě jako pošle trošku někam jinam. Takže ono k tomu obsazení vedou i trošku jiný jako důvody. Jo? Někdy člověk potřebuje prostě třeba jako tu postavu víc spevnit, nebo tak ona je napsaná maličko jako introvertně, ale člověk cítí, že by jí měl víc pevnit, tak proto tam dá herce, který je třeba mnohem víc jako proti typu tomu, co je napsáno, nebo naopak, jako je ta postava moc dominantní, tak se to třeba obsadí nějakým křehčím typem, jo, tak to byl zase případ toho Edy, který ho hrál Michal Steník, ten byl napsaný opravdu jako tvrdě až moc a bylo potřeba zase jako uvěřit tomu, že v podstatě má nějaký trošku jiný sexuální choutky, že je vlastně dost rozervaný, tak proto to hrál třeba Michal Steník. Takže to jsou takovýhle vlastně vždycky volby mezi textem, nějakou přirozenou schopností těch herců, kde já znám, ve který poloze mě nejvíc baví a podle toho já je obsazuju. Možná jsi se potkal, ptám se, nevím, jestli není velké riziko obsadit třeba do tak velké role Zdenka Godlu. De facto neherce. No, tak samozřejmě, že jsem měl stažený půlky, že jo? Protože prostě Zdeněk hrál do té doby sice ve dvou nebo ve třech celovečerních filmech od Petra Václava, ale to byly filmy, které byly natáčeny úplně jiným způsobem, vlastně takový jako improvizovaný filmy, kde měli ty herci spoustu volnosti a najednou měl mít Zdeněk stránkový text. Jo. Takže
Takže v tomhle tom byla asi největší obava, ale zároveň já vím, když je to ta týmovka, když je tam těch lidí víc a nestojí to jenom na tom jednom herci, který prostě třeba vede dialog s druhým hercem, ale je to taková týmová práce, takže že když ty lidi nejsou úplně hloupí a nejsou to idioti, tak vlastně si navzájem strašně můžou pomoct. Jo. Což vlastně jako mě strašně baví stavět k sobě jakoby ten týmovej jako cast, jo, protože každý ten člověk je jiný a přináší do toho, do té scény něco ze sebe, něco, nějakou dominanci nebo napsat introverci, nebo někdo tu scénu jenom promlčí a pak řekne to nejlepší, co na té scéně je. Jo, takže vlastně v tomhle se mě baví jako dávat dohromady ten tým. Jo. A ten Zdeněk obstál, no. Myslím, že velmi. Když jsme začínali povídání, tak si vzpomněl Dobré ráno. A nutno podotknout, že proti tobě sedí člověk, který tenhle pořad moderoval 2 roky. Aha. Na České televize v 90. Jo. Takže já vím, co to je stávat půl čtvrtý a být veselý, usměvavý a jak si nabíjet lidi optimismem, což teda s mojí figurou jde dost těžko, ale snažil jsem se. Fakt je, že já jsem to Dobré ráno v Praze dělal v době, kdy to bylo daleko uvolněnější. Dneska je to ryze zpravodajská záležitost. Tehdy to bylo, že jsi si mohl pozvat hosty podle sebe, že se tam hrála živá muzika, já jsem se tam klidně nasnídal v přímým přenosu. No, ono to tak jako úplně není. Ono, oni jsou ty rána z Prahy, jsou na té na ČT24. Oni jsou, to je Studio 6. To je jednička a 24. No, to je Studio 6. Což je spíš to zpravodajské jako ranní vysílání. A to Dobré ráno, který vysílá Brno společně s Ostravou, tak to je ten lifestyle, který se dělal asi ty. A ten pořád funguje. To je pořád tam hraje živá muzika, tam se dějou tyhle věci. Hele, právě proto mě to tak bavilo, jo? Protože no. Já jsem si fakt vzpomněl. A to se pořád vysílá, to pořád jako vypadá jo. Takhle. To je v televizi. já když si vzpomenu na to, že ano, někdy to třeba přeťápneš večer a teď musíš fakt půl čtvrtý stávat a být ve formě a zároveň připravený, protože ti přijdou hosty, tak nemůžeš se tvářit, že to člověka vidíš poprvé a nic o něm nevíš, to by dopadlo špatně. Takže ona je to docela rasovina, ale opravdu mě fakt ten seriál zaujal i z tohle pohledu, protože mě to vrátilo skoro o 30 let zpátky. No tak jako, já jsem si ho taky z tohohle důvodu jako vybral, protože to je takový ten pořad, který jako všichni nějak znají. Všichni vědí, jako, že je nějaká ranní show, na kterou si člověk pustí, když smaží vajíčko, jo, ráno a vlastně na to ani nekouká nebo kouká, zároveň je to plný takových těch praktických informací, co si oblíct a kam jít a pak jsou tam takový ty krátký rozhovory, které jsou rozdrolený jako mezi různý reportáže, jo, je to v podstatě je to takový rozhlas televizi, který se snaží ta televize neustále nějak inovovat, ale on se tomu tak jako příčí, protože vlastně nic jiného s tím moc nejde, jo, a ta dekorace tam stojí. To, co odvysílá se to ráno a stojí tam pak celý den a zabírá to studio, tam se nic neděje, protože druhý den se to, protože on, to se nevyplatí zbourat a zase to stavět. No a mě jako napadlo teda, jako když to tam stojí takhle celý den, že jsem tam byl v tom Dobrém ráno a ptal první, co mě napadlo, je, co s tou dekorací děláte jako přes den, nic, co tady se děje, nic. Tak se tady může něco natočit. A co? Tady se dá natočit akorát to Dobrý ráno. Že? Říkám, OK, tak to mi blesklo. Jako. Jo, takže vlastně jsem toho využil. Takže to Dobré ráno Brno se odehrává v té reální jako současné dekoraci Dobrýho rána, který se vysílá v Brně. No. Já to vidím i jako určitou velkorysost vedení brněnského studia, že si tohle natočil, protože já si nejsem jistý, jestli by to šlo v Praze. Tak v Praze by to nešlo, protože já jsem nechtěl jít do zpravodajství dělat. Takovýhle lifestyleový pořad se dělá v tom Brně. Jo. Mě bavilo to, že to je ten ranní pořad, že opravdu ty lidi mají trošku přetočenou prostě nějakou denní dobu. Jo. To mi přijde strašně fascinující, že vlastně oni musí být úplně jinak nastartovaný a nastavený denně, jako normální člověk takhle není. Jo. Samozřejmě, že oni to dělají týden, pak mají týden volno. Jo, to i v tom seriálu jako je, ale v Praze v podstatě jako se dělá to zpravodajství a já bych do toho pak musel jakoby dávat nějakou politiku, což se mi úplně jako nechce, protože ta politika prostě je za den stará.
Jo. I vlastně v tom lifestyleovém dobrým ránu jsou zprávy. Tam je zprávařka. Tam je ještě jedna figura, to je zprávařka. Jsem si chvilku hrál s tím, že by tam byla nějaká zprávařka, ještě, že by tam byla ještě další figura, ale nakonec jsem to vlastně zjednodušil a jenom jsem to koncentroval v podstatě jenom na ty dva hlavní moderátory. No. Ale ty jsi taky trošku vyrozvěst, protože nový ředitel České televize svého času fungoval v Dobrém ránu v Brniše. No, tak jako to mi říká už víc lidí a dokonce ta druhá série, teda jako, ačkoliv byla napsána už jako před rokem a to se ještě ani nevědělo, že ředitel brněnského studia bude kandidovat vlastně na šéfa, jako generálního šéfa prostě České televize, a dokonce se stane ředitelem, tak vlastně já teďka nevím, jako, jestli mám ten seriál přepsat, aby to nevypadalo, že jsem ho napsal prostě teď, jako, jo, protože tam tyhle ty motivy jsou. Jo. Že tam je samozřejmě taky postava toho ředitele toho studia, který tam jako je. Je to samozřejmě úplně jiná figura, jako vypadá jinak, na rozdíl třeba od některých jako aluzí, které jsou třeba hodně do té Prahy, jako Ad Milan Friedrich a tyhle ty věci, které to tam jsou trošku přiznanější, tak tohle ne. A jak na to koukali lidi, kteří vysílají to Dobré ráno z Brna? Víš, jestli se občas necítili, jestli on si z nás nedělá už jako moc srandu? To já nevím, to by mě asi řekli, tak já se znám s Ondrou Blahem, protože jsem tam byl jako host a potom jsem, když jsem tam přijel, tak já jsem to samozřejmě všechno jako s nima nějak konzultoval. Oni úplně netušili, jako co se tam bude dít, jo. Ale věděli dopředu, že to budeme točit. Když jsem potřeboval něco vědět, tak mi řekli, vlastně jediný, kdo četl scénáře z brněnské televize, tak byly dramaturgyně Dobrýho rána. Jako opravdu, jako ty dramaturgyně, který dělají Dobrý ráno, tak četli ty scénáře proto, aby jsme se vyvarovali už nějakým totálním hloupostem. Jo, já samozřejmě to, oni chápali, že to chce nějak dramaticky prostě narativně zhustit. Jsou tam věci trošku dost jinak, než v tom praktickém dění toho seriálu. Ale prostě kdybych to měl všechno jakoby udělat úplně realisticky, tak by to bylo strašně zdlouhavý a nudný a já jsem to potřeboval vlastně. A to je i v tom okresním přeboru, je to stejný. Jo, to je prostě nějaká licence. Jo. A ty se na to tváří, ty holky, ty to vzali se strašnou jako laskavostí, vlastně byli rádi. Pro mě, aspoň jak jsem i četl a bavil se s kamarády, to byl sukces. Možná až překvapivý, co se týká Dobrého rána z Brna. Ale já jsem od toho nic moc nečekal. Já jsem si vlastně udělal takový seriál, jako, jestli tam jsou ještě nějaké jako jiné motivy nejvíc, tak vždycky jsou tam nějaké jako vlastní věci. Ono, člověk že pracuje v této, jako řekněme, branži 10-15 let a chce to vždycky nějak jako nějak ty svoje zážitky a to ty svoje vlastně jako frustrace a splíny nějak jako řekněme umělecky jako vyhodnotit. A mně to Dobrý ráno přišlo jako docela dobrý domeček, tam to všechno jako dát, jo, samozřejmě je tam mnohem víc věcí, které se staly vlastně úplně mimo jako natáčení, jako Dobrýho rána, ale staly se na jiných natáčeních, kdy vlastně mě přišlo zábavný nebo prostě smutný to, co se kolem mě děje, nebo to, co se děje mně, a vlastně já jsem to do těch postav jenom vepsal, jo, a ten pořád a ten formát mi k tomu pomohl. Lidi si zvykli, že když se dívají na seriál od Jana Prošinovského, že se budou bavit. Že se budou bavit dokonce, řekl bych, na úrovni. Ale pochopitelně tvůj život, to jsou taky filmy. A já se vrátím hodně proti proudu času teď. Zajímalo by mě, jaké to je pracovat jako asistent Honzy Hřebejka u Medvídka. No, bylo to hodně zvláštní, protože já jsem tehdy studoval scenaristiku na FAMU a mým ročníkovým profesorem byl Petr Jarchovský. Přes Petra Jarchovského jsem se dostal jako Honzovi Hřebejkovi, který mi nabídl práci pomocného režiséra. Já jsem prostě byl úplně nadšený. Prostě jako on viděl nějaký můj studentský film a jsem úplně nadšený. A ten film produkoval Ondřej Trojan a ten,
tomu vstaly ty tři vlasy, co měl jako na hlavě, protože vlastně a naprosto odhad, že to je prostě neadekvátní jako funkce, že jako dělat pomocního režiséra je vlastně to nejhorší, co člověk může na place dělat, protože vlastně organizuje celý to natáčení, prostě navolává herce, dělá prostě fakt spoustu. To nemůžu prostě dělat student scenaristiky z FAMU, že jo. A Ondřej to pochopil, takže, ale aby toho Honzu, a samozřejmě okamžitě tam, tam přišel prostě taky ten profesionální pomocný režisér David Jančar, který postupem času dělal i pak pomocního režiséra mě, jo, a takové věci. A já jsem na tom Davidovi viděl prostě takovou tu profesionalitu toho, že poslouchají lidi, jako je malíř, Trojan. Prostě on řekne, tamhle přijďte, tohle kdybych měl dělat já, mě bylo tehdy 21, 22, tak absolutně nepřicházelo v úvahu. Takže moje funkce se smrskla na asistent režie Jana Řebejka, což znamenalo vnosit mu vodu, kafe. Tak máte židličku. Ano, takhle nějak, jako to, takhle nějak to bylo. Ale jako Honza je kamarád, takže on už tehdy se ke mně choval hodně kamarádsky. On vlastně asi jenom chtěl, aby jsem zažil natáčení. A pomohlo to potom? Strašně moc. Já jsem vlastně viděl jako spoustu věcí, které jsem do té doby vůbec neviděla. A mohl jsem to jako v tu chvíli vlastně nebejt tak zaměstnaný, bejt zaměstnaný, ale nebejt natolik zaměstnaný, abych si jako nemohl všímat věcí. Jo. Takže já jsem tam opravdu viděl spoustu takových jako postupů, věcí, které jsem si říkal, tohle je skvělý, takhle to chci dělat taky a taky tohle ne, takhle já to dělat nebudu, budu to dělat trošku jinak. Jo, takže v tomhle tom byla ta práce úplně skvělá. Teď se zeptám vyloženě laicky, když člověk pročítá tvůj životopis, tak se tam taky dočte, že jsi fungoval jako runner. A co no to je to samý, to je člověk, který tam vlastně běhá. To je člověk, který mu se řekne, přines tohle, tamhle odsaď a jdeš. Takže člověk jde, má vysílačku a furt mu někdo jako volá, furt mu říká, přines mi tam, přiveď mi tohodle, odveď tohodle do auta, přijíždí auto, přiveď tyhle lidi do maskérny. V podstatě třeba herci mají tendenci se jako různě toulat a zastavovat a povídat a přitom vlastně někdo furt musí jako strkat. Do maskérny, do kostymérny, na plac, z placu pryč, jdi už pryč, nestůj tady, už máš otočeno. Jo, takže ten runner je takováhle jako funkce, která neustále jakoby běhá z místa na místo, taky většinu času vlastně prostojí, jo, a pak najednou musí běžet, proto se tomu říká runner. No. Samozřejmě zkušenosti... V okresním přeboru, promiň, že tě přerušuju, runneři nejčastěji běhali do cizích zahrad a prosili lidi, aby vypli sekačky. Protože když se někde prostě ve vedlejším začalo sekat, tak prostě jako ten zvukař prostě vystřelil, takhle úplně protočili panenky. Jo? A teď runner tam běžel, většinou s nějakou prostě nějakým pivem nebo 50 korunou a prosil ty lidi, aby přestali sekat na chviličku a pak zase začali. Takovýhle věci dělají runneři. Zkušenosti, o kterých jsi mluvil, třeba v téhle profesi, jsou určitě dobré a ty jsi přinesl, aspoň já si myslím, i z civilního života nějakou zkušenost, protože svého času za studií ty jsi fungoval jako noční recepční v hotelu. No. A pak sleduju seriál Čtvrtá hvězda a myslím si, že to muselo být komplet z té doby, ne? No, tak trošku jo. To vzniklo tak, že v podstatě my jsme dělali z pokračování okresního přeboru Pepi Gnátek, kde hrál Mirek Robot. A Mirek Robot měl takový sen, že by chtěl udělat v podstatě jako ansámblový sitcom, kde by prostě celý Davidský divadlo nějakým způsobem vlastně bylo do toho obsazený, že by to takový jako takový to divadlo jako v televizi. Jo. A jeho bavily takový ty anglický sitcomy, typu jako Fawlty Towers, jo, a různý takový ty IT crowdy. A tak jsem říkal, tak pojďme něco takového vymyslet, strašně dlouho jsme se trápili s tím, jako s tím tématem, co by to mělo, on furt, že by to mělo být z divadla, jo, a to bylo, já jsem říkal, já neumím napsat, já z toho divadla, jako, pak se to vznikla zkáza Davidského divadla, jo, to po to až později, vlastně ten Mirek se k tomu nakonec prostě stejně jako dostal už sám, beze mě, a tehdy jsme vlastně seděli, vlastně já, Mirek Robot, Petr Kolečko a hledali jsme nějaký prostředí, nějaký téma a já jsem řekl, hele, já jsem dělal prostě nočního recepčního hotelu, já vám můžu tady teďka 2 hodiny vyprávět, jako co jsem tam všechno zažil, tak oni tak vyprávěj, tak já jsem teda vyprávěl. Oni se tak smáli,
No a pak vlastně jako z toho vznikla ta čtvrtá hvězda. A zažil jsi něco, co se do toho seriálu vlastně nedalo dát? Zažil, no. Zažil jsem tam takovou věc, že tam v jednom tom patře. Jsem ve druhém patře byl jako bazén. Takový ten hotelový bazén, takový ten maličký, jako v té jedné místě, takový ten maličký bazén, který nikdo tam nikdy nechodil, protože tam to nikdo neměl čas, protože tam to byl taky ten obchodácký hotel, kde lidi přijdou večer, nebo to bylo O2 arény, takže když tam byly ty sportovní zápasy, tak tam většinou byly ty fanoušci, kteří potom jezdili prostě do centra, prostě vraceli se nahý ráno. Jo, v tom bazénu se v jednou v noci prostě nějak jako vyskratoval termostát nebo něco a ten bazén vlastně topil a ten chlor jako se vypařoval až v podstatě zamořil celý patro. A najednou začali v 2:30 ráno chodit takový jako podivní lidi dolů, kteří se tak jako motali, já jsem vůbec nechával, co se děje. A furt volali něco, že gáz, jo. Takže já jsem tam běžel a zjistil jsem, že vlastně přechlorovaný celý patro, že tam ty lidi prostě kašlou, takže se volalo prostě hasiči. Takže tohle, co jsem tam zažil, přepadení jsem zažil, to jsem stačil teda zamknout. Jako, a jsem zamknul a schoval jsem se za recepci, jenom jsem jako řval, jděte pryč, volám policii. A oni tam ťukali nějakou pistolí prostě a pak odjeli, jo. Ale tak takovýhle věci jsem tam zažil, který potom jakoby dramaturgicky nebo nešli úplně jako dát do toho scénáře. Tak stavět na Kafkách v té čtyřce bazén, to už by mě opravdu zabili, no. To už... Ale chtěl jsem. Je věc, kterou musím zmínit, a nerad bych na ní zapomněl. Ty jsi nositel Českého lova. Tržitel. Kobry Užovky. A... Když člověk dostane tuhle cenu, tu nejvyšší, která se v Čechách dá mezi filmaři získat, je to pocit nějakého zadosti učinění, nebo řekneš si, tak jo, nevybral jsem si špatnou cestu? Jestli jako v tu chvíli ten ceremoniál, já jsem měl strašnou radost, vlastně já jsem se strašně užil. Já jsem byl fakt jako šťastný, já jsem taky jako v obláčku, jo. A pak a šli jsme jako pařit a tohle a byla strašná zábava, prostě jsme tam porovnávali ty lvy, jako jak jsme dobrý. A pak jsem se druhý den ráno probudil a ten lev stál na stole a já jsem celý den přemýšlel, kam s ním. A to je vlastně celý. Jo, to je strašně hezký pocit, který si člověk užije, vůbec mu to nezmění nějak život, že bych měl díky tomu víc práce nebo se mě lidi víc cenili. Já si myslím, že ne, že v podstatě jako to není taková, jako, že to v podstatě toho Českého lva má dneska každý, jako jo, když to tak řeknu, jako nechci tu cenu devalvovat, ale člověk vlastně v té společnosti lidí, jo, jsou prostě střihači, kterých mají prostě 15 třeba, jo, ten Brožek nebo Vladimír Smutný, jo, takže oni to takhle dávají do řady, jo, ale říkám, jako ten večer toho udílení a toho, když prostě jako řekli prostě, že teda jsou to Kobry a Užovky a ne, že jsem dostal cenu za nejlepší režii, tak opravdu já jsem byl vlastně strašně šťastný. Já to trošku srovnám s filmem Poupata, protože tady seděl před 3 nedělemi Vladimír Javorský a povídali jsme si o tom a já jsem se ho ptal, jaké to je, když třeba i od začátku natáčení ví, že to nebude ten blockbuster, že to nebude nejnaštěvovanější film sezóny, ale on to vidí jako fakt dobrý film a chce se na něm podílet. A já myslím, že u Kober a Užovek to bylo dost podobný, že si asi ani nemohl čekat, že to zboří žebříčky sledovanosti, ale no. Přitom ta kvalita tam je, že? No a nejlepší na tom je, že já to nečekám u ničeho. Jo, zase když byl okresní přebor, tak když jsem ho natočil, tak já jsem veseku. Já vůbec nečekal, jako co z toho bude, nebo z Mostu. Já jsem si, že Most, že dělám seriál na ČT2 někam 22:00, jako, jo, že to není jako masovka vůbec. Jako to mělo všechny parametry toho nebejt masový. Tam byl prostě transgender, romská tematika, vyloučený lokality, jo, jezdili tam popeláři, jako se říká, kdo se na to bude koukat, to je prostě jako, to je přesně jako tenhle styl. A najednou to udělal blé. To vlastně myslím si, že to je, já se to zakazuju vlastně předem jako
ten film někam, nebo to, co dělám někam, jako škatulku a říká, tohle z toho, to bude super, na to přijde milion lidí a vydělá to spoustu peněz. Jako pak je člověk naštvaný a zklamaný, takže já vlastně vždycky říkám, já nevím, jaký to bude, nějak to dopadne. A u těch kober to vlastně dopadlo skvěle, protože to opravdu všichni říkali, že to je takový ten malej film a nakonec 100 000 lidí na to přišlo do kina. Jo, což je výsledek vlastně jako naprosto skvělej. Jo. Já se přiznám, že já jsem ho viděl až v televizi a líbilo se mi to, proto o tom mluvím, že ta ambice je spíš, než aby přišlo hodně lidí udělat dobrý film. No. Že jak je to naopak, tak je to špatně. Že? Ale já takhle vlastně jako nikdy nepřemýšlím u těch věcí, které jsem dělal. Jako, že chci udělat jako film, na který přijde co nejvíc lidí. To je past. Jo. Myslím, že to vlastně moc jako nejde. To je potom jako, na to existují dokonce nějaký kuchařky, jako udělej ten blockbuster a udělej ten úspěšný film, musí tam hrát tenhle. Ty producenti rádi, když já taky jsem producent, rádi jako říkají, musí tam hrát tenhle a oni pak přijdou ty lidi a tuhle scénu vyškrtni, to se lidem nebude líbit a tyhle věci. Já si myslím, že naopak, že v podstatě to není potřeba z diváků jako dělat blbce a prostě vařit jim a dávat jim pořád jako to samý. Člověk se musí lišit nějak jinak buď bude dělat to stejné, co ten druhý kolega, nebo všichni budeme dělat to samý. Jako, takže v tomhle tom, jako já vlastně jako nad jako komerčníma atributama své práce vůbec nepřemýšlím. Já, co cením, mimo jiné na tvojí tvorbě, je to, že ty tak moc nekoukáš na to, co je hyperkorektní, nebo co by se mělo. Jo? A to je jedno, jestli se budeme bavit o Mostu nebo o Dobrým ránu, protože mě ta přílišná korektnost vyloženě vadí. Musím se přiznat, že s tím mám problém. Jo. No, já si myslím, že já vlastně jsem veskrze strašně korektní člověk. Jakože že v podstatě jako ctím takový tu svobodu, to naprosto prostě podporu všechny menšiny, genderově, vlastně jestli jako dneska se každý chlap jako přiznává, že je feminista, tak já si myslím, že to vlastně ani přiznávat jako nemusím, prostě, že k ženám mám vřelej vztah a naprosto se snažím jakoby být rovnocenný, beru ženy jako rovnocenný partnery v práci a snažím se být jako nepamatuju si, že by jsem nějakou ženskou někdy jako urazil. Jo, ale rád to jako sleduju, rád vidím ty blbce, který to dělají, takže z toho plynou potom takovýhle jako vtipy, nekorektnosti, který má já vlastně jako se určitýmu typu chování jako vysmívám. Myslím si, že to je naprosto jako legitimní způsob práce a v humoru se to jako takhle dělalo vždycky. Jo. Jako tam je spíš problém v dnešní době v to pochopení toho vtipu, to vytrhování věcí z kontextu. Samozřejmě, když vytrhneš z Mostu nějaký scény z kontextu, tak si řekneš, to je rasistický, nebo to je prostě transfobní, nebo jo. Jde to i už v okresním Přeboru, že jo, tak tam rasismus ohledně jako Vietnamců a homosexualita, homofobie, že jo, tam jsou všechny tyhle věci tam jsou, ten sexismus vůči ženám, jo, ale v podstatě je to jako podaný jako kriticky, takže... No, mě na tom... Chce se mi říct nasrat, víš co, jako... Nevím, jak to ty jako tvůrce vnímáš, ale já jako divák, když čtu kritiku, kde je napsáno, že on by to vlastně byl docela dobrý film, ale kdyby tenhle ten Ford tam nebyl a kdyby ta dějová linka byla jiná, protože se to dneska tak trošku nehodí a my bychom měli vychovávat. A já vždycky říkám, Ježíši Kriste, teď to je film? To je nějaký příběh, který scenarista vymyslí, režisér natočí a proč by to nemělo běžet vlastně nekorektním způsobem? Protože život je takovej, že? Tak já samozřejmě jakoby i vidím, kdy se to jako nepovede, jo. A to je většinou dost trapný, že jo. Když ten nekorektní vtip je jenom proto, aby to bylo jako nekorektní. To mě jako irituje jako docela dost, jo. Takže já si opravdu dávám záležet, jako když už teda jako chci
si dělat z něčeho jako legraci, tak si opravdu o tom hodně zjistím. Jo, to byl případ třeba zrovna těch trans, jako v tom Mostě, kdy jsem se opravdu snažil. Navštěvoval jsem jako různý prostě doktory a prostě ptal jsem se. Opravdu já jsem měl tehdy vlastně v obrovskou ambici, aby to hrála jako trans žena tehdy. A to se úplně nepovedlo, i když prostě jsem byl hodně blízko. A vlastně by to ve výsledku vypadalo úplně stejně jako s tou Erikou, jo, ale takže jako když jsem si z toho chtěl dělat legraci, tak jsem o tom chtěl co nejvíc vědět, protože pak se člověk vyfutruje a, ten vtip si vyargumentuje a má důvod jako té kritice, nebo má i vlastně jako mnohem lepší pozici té kritice čelit a říct jako, tak jste nepochopili vtip třeba, jo. Tak teď je ta umělá inteligence, že jo, tak tam může prostě vyhodnotit ty scénáře, jestli tam jako není moc prostých slov, nebo jako klidně tohle se už děje, že jo, jako, že už jenom ten controlling jako v těch velkých korporátech, který točí ty Netflixy a tohle všechno, tak to už nečtou lidi, ty tam pošli scénáře a přečtou to nějaký roboti asi. Tak ani nevím, jestli tohle chci žít, člověče. Jo, jako už to je. Teď jsem zrovna jako měl, byl jsem takhle blízko kliknutí toho přihlásit do takového nějakého online jako scenaristického, jako někdo nabízel v Americe, šlo to přes Hollywood Reporter, nevím, nabízel jako workshop, online workshop přes s tou umělou inteligencí napsaní scénářů. Říkal jsem si, že to zkusil, ale fakt stálo to strašně peněz, tak jsem to neudělal. Jo, takže myslím si, že to už jako je dost implementovaný do naší práce. A ty jsi byl určitě pilný v posledních letech, natočil si Chyby, natočil si Grand Prix, dva filmy a teď jsi říkal, že dokončuješ práci na druhé sérii Dobrého rána a je v hlavě, nebo máš rozpracovaný nějaký další film? Nemám nic. Já prostě jako vlastně chci dodělat, jak doklepat to Dobrý ráno a vlastně dát si nějakou trošku pauzu. No. Nevím, jak to budu dělat, potřebuji, jako samozřejmě to moje profese, moje živobytí, to jako kdyby si řekl, no, přestanu komentovat na chvíli jako, a najednou zjistí, že ty složenky ale furt chodí, že jo. Musíš prodat maliny, no? No, trhat maliny, jak jsem si říkal, že budu trhat někam jahody a udělat ty sezónní práce a něco takového. Jako mě asi čeká, jako čeká mě prostě nějaká malá změna. Jako. No tak tohle jsem měl vědět, protože já jsem si zjistil, že si o sobě kde si prohlásil, že rád tapetuješ. No, to dělám rád. Takže jsme tady připravili novou dekoraci, tak jsem tě mohl zaměstnat. To si mi mohl zavolat, já bych to vyměřil, vystříhal, nalepil. A úplně na závěr mi řekni. Chystám se takhle renovovat koupelnu teda v prázdninách. Až děti odjedou na tábor, tak vystěhuju celou koupelnu a celou ji vlastně nějak jako předělám. Úplně nakonec mi řekni, u čeho ty si odpočineš? No u tohohle třeba. U manuální činnosti? Jo. U manuální činnosti nebo u počítačových her. A jsi dobrý hráč? Čeho? Těch počítačových her. Já myslím, že docela jo. Jo? Jo. Jeden čas jsem byl nějaký takový v první 50 NHL, jako jsem hrával online NHL. Tak jsem zjistil, že jsem nějaký jako první v Čechách, jako samozřejmě, ne v celém světě. A to jsem hrál hrozně rád. To byla zajímavá zkušenost. No tak já ti popřeju, ať se dostaneš třeba do první 30 hráčů. Ne, já už to nehraju. Už ne, já myslím, že budeš mít čas teď v letě. To času. To bylo hrozný. No tak ti popřeju, ať se ti povede koupelna, ať se ti povede druhá série Dobrého rána. Budu se těšit na nějaký další film v příštích letech. Tak díky. Můj dnešní host, Jan Prušinovský. Ahoj.